lifetime in repeat. Vítejte na kanále The Top, já jsem Vojta a zdravím vás u tohoto videa. A dnes se podíváme na 10 největších fotbalových stadionů na světě. Upozorňuji, že stadiony jsou řazeny podle kapacity, ne podle rozlohy areálu. Na stadionu také s pravidelností musí působit určitý tým. Číslo 10. Salt Lake Stadium, Calcutta, Indie. Stadion, o kterém jste pravděpodobně nikdy neslyšeli, což se vám ale asi v tomhle videu přihodí vícekrát. 85 000 kapacita, zápasy národního týmu Indie a domácí týmy hrající zde první ligu. Nic více čekat nemůžete, i když Indie je přeci jen miliardová země. Číslo 9. Burj Al Arab Stadium, Alexandria, Egypt. Zde hraje své zápasy především domácí Egypt, respektive jeho fotbalová reprezentace. Na ty se může přijít podívat až 86 000 lidí. Kromě domácí soutěže byl stadion v roce 2006 hostitelem Afrického poháru národů. Číslo 8. Estadio Azteca, Mexico City, Mexico. Tento fotbalový stánek s kapacitou 87 000 míst byl dějištěm hned dvou mistrovství světa. V roce 1970 a 1986. 1968 se zde konaly olympijské hry. Zajímavé je, že rekordní návštěva na tomto stadionu překonala současnou kapacitu o několik desítek tisíc diváků. Na zápas Mexiko-Brazílie se totiž dostavilo 119 853 fanoušků. Jednou bylo na stadionu i 132 247 diváků. Jednalo se ale o zápas boxu. Číslo 7. Gelora Bung Karno Main Stadium, Jakarta, Indonésie. Obrovská kapacita 88 083 lidí bývá často nenaplněna. Stadion totiž není nijak slavný, kromě asijského poháru v roce 2007 se na něm hraje pouze indonéská liga a pohár. Číslo 6. Wembley Stadium, Londýn, Anglie. Velmi známý stadion, který už mnohokrát hostil velké turné a slavné týmy. Stadion byl vícekrát dějištěm finále Ligy mistrů, FA Cupu nebo ligového poháru. Je také domovským stánkem anglické reprezentace. Proto je kapacita stanovena na 90 000 diváků. Číslo 5. Rose Bowl Stadium, Pasadena, Spojené státy americké. Stadion nacházející se v Kalifornii nabízí až 92 542 míst pro fotbalové fanoušky. Nejčastěji na něm sice můžeme vidět jiné sporty, ale je velmi oblíbený například pro exhibiční fotbalová utkání. Nejvýznamnější milník zaznamenal v roce 1994, kdy se zde hrály zápasy mistrovství světa. Mimo jiné se zde odehrálo i ženské mistrovství světa v roce 1999. Číslo 4. FNB Stadium, Johannesburg, Jihoafrická republika. Od nás velmi vzdálený stadion, ale možná jste o něm už přeci jen slyšeli. V roce 2010 byl totiž součástí mistrovství světa, které se tehdy poprvé odehrálo na území Afriky. Kapacita je 94 736 diváků. Ta však nebyla nikdy naplněna. Vyprodání stadionu byly pořadatelé nejblíže před zápasem Jihoafrické republiky proti Novému Zélandu. Tehdy jim vyprodání uteklo o 23 diváků. Číslo 3. Camp Nou, Barcelona, Španělsko. Jeden ze stadionů, který není třeba představovat. Jedná se samozřejmě o stadion, na kterém hraje slavná FC Barcelona. A na její zápasy se může dívat až 99 354 diváků v ochozech. Na tomto největším evropském stadionu se pak odehrály i zápasy mistrovství světa ve fotbale roku 1982 a byl také dějištěm fotbalového turnaje letních olympijských her v roce 1992. Číslo 2. Bukit Jalil National Stadium, Kuala Lumpur, Malajzie. Tento multifunkční stadion, na kterém mimo jiné působí národní tým Malajzie, má kapacitu 110 000 diváků. Stadion byl dokončen v roce 1998 a ve stejném roce se na něm odehrály hry Commonwealthu, po kterých se z něj stal národní stadion. Číslo 1. Rungrado Mayday Stadium, Pyongyang, Severní Korea. Severokorejská vláda se snaží obyvatelům své země namluvit, že je u nich vše nejlepší, nejvyspělejší a největší. A výjimečně se v případě fotbalových stadionů nemýlí. Tento stadion národního týmu KLDR má totiž kapacitu neuvěřitelných 114 000 diváků.
Kromě fotbalu je však stadion nejčastěji využíván k přehlídkám podobným Spartakiádě. Já doufám, že se vám dnešní video TOP 10 líbilo. A pokud ano, u videa můžeš dát like, můžeš ho sdílet a do komentáře můžeš napsat, na jakém největším stadionu jsi byl ty. Já pevně doufám, že se uvidíme i u příštího videa.